Ahoj rodino, pamatujete si na ty snacky, které si obvykle kupujeme v kiosku a které jsou v těch sáčcích úplně nafouknutých vzduchem, samý vzduch, po kterých máme hroznou žízeň a chuť sníst ještě 20 dalších balíčků? Tak dneska si uděláme zdravou verzi. Jsou vynikající a super křupavé, s příchutí sýra, prostě lahůdka. A proč jsou pro nás tyto snacky prospěšné? Hlavně proto, že nezpůsobují výkyvy inzulínu, na rozdíl od produktů s rafinovanou moukou a zvýrazňovači chuti. Zasytí, protože skutečný tuk a bílkoviny regulují hormony hladu. A jsou poctivé, protože přesně víš, jaké ingredience obsahují a jak jsou vyrobené. Jsou stejně chutné a křupavé jako ty kupované, ale s obrovským rozdílem. Jsou vyrobené z opravdových surovin a bez zbytečností, jako jsou aditiva, zvýrazňovače chuti a všechny ty přísady, které ani neumíme vyslovit. Jsou vyrobené ze skutečného tuku, jak jsem říkala, tapiokového škrobu, vajec a kvalitních sýrů. Dnes si vysvětlíme, proč tento recept není jen potěšením pro chuťové buňky, ale také přínosem pro výživu. Na tento recept použijeme 2 vejce a 220 ml vody. Vejce vložíme do nádoby. Přidáme vodu. A je to, teď použijeme sýr, který máte rádi a nastrouháme ho přibližně 100 gramů. Udělám malou pauzu, abych vám řekla, že jsme už otevřeli online školu. Dveře naší školy Zona Cero Enfok Mental jsou už oficiálně otevřené. Pro zápis stačí kliknout na odkaz v popisu nebo v prvním připnutém komentáři, přejít na web, vybrat si plán a hotovo. Teď použijeme sýr na strouhání, který máte rádi, přibližně 100 gramů. Sýr a vejce, poctivé bílkoviny z farmářských surovin a tuky, které nám dávají dlouhodobý pocit sytosti. Teď přidám půl lžičky soli. A v tuto chvíli, pokud chcete, můžete přidat koření, které máte rádi. V tomto případě použiji jen sůl. Teď přidáme 4 lžíce hovězího tuku. Tady je tajemství textury a zdraví. Hovězí tuk je stabilní mastná kyselina, bohatá na vitamíny rozpustné v tucích a kyselinu máselnou, která přirozeně pomáhá obnovovat střevní sliznici. Teď přidáme 220 gramů tapiokového škrobu. Je to škrob z kořenů, který neobsahuje lepek. Jeho molekulární struktura nám dává tu elasticitu a pak tu dokonalou křupavost při pečení. Spojíme. Teď už je připravená na to, abychom ji dali do formy. Bude mít tekutou konzistenci. Teď směs nalijeme do předem vymazané formy. Hezky to rozetřeme. A teď to dáme do předem vyhřáté trouby na 180 stupňů na 30 minut hudba. Teď už je to hotové. Hudba. A k tomu si připravíme tuto domácí omáčku. Použijeme 4 lžíce kvalitního smetanového sýra. Vyberte si takový, který má co nejméně sacharidů a neobsahuje příliš mnoho přidaných látek. Já jsem si už připravila 4 lžíce a dala je do mixéru. Přidáme 2 snídky pažitky. Tady jsem si pažitku nakrájela na malé kousky. Pažitka tomu dodá vynikající chuť a navíc má antioxidační účinky. A teď přidáme 1/4 stroužku česneku, aby to mělo ještě lepší chuť. Nakrájím ho na kousky, aby to bylo jednodušší. A přidáme sůl podle chuti. Teď to rozmixujeme. A teď to přeliju do nádoby. Takto vypadaly křupky s pažitkovou omáčkou.
Byly naprosto úžasné. Viděli jste, co to je? Je to vynikající, je to opravdu chutné, ta chuť je výtečná. A ten pocit jistoty, že jim něco, co mě vyživuje, co je dobré. Není to škodlivé pro mé tělo, neublíží mi, nezpůsobí prudký nárůst glukózy ani problémy se žaludkem. Takže je to úplně skvělé na zobání, na sledování televize, když chceme něco jíst a uzobávat. Je to super. Jíst zdravě znamená vrátit se ke kvalitní výživě. To je jíst zdravě, vyživovat se. Pokud se vám toto video líbilo a bylo pro vás přínosné, nezapomeňte nám dát palec nahoru. Sdílejte ho s těmi, kterým by mohl pomoci. Přihlaste se k odběru kanálu a zapněte upozornění. Napište mi do komentářů svůj názor. Pokud recept vyzkoušíte, dejte mi vědět, jak se vám líbil. Jestli vám chutnal, jak se vám povedl, jaké změny byste udělali. Jmenuji se Danae Aylar a pokud byste chtěli prohloubit své propojení mysli, těla a ducha, budu se na vás těšit. Na mém druhém kanálu Portal Koherencia. Nechám vám tady kartičku, abyste ho mohli hned navštívit. A abychom nepřerušili sérii chutných bezlepkových dobrot, nechám vám tady video, abyste si mohli připravit tuto vynikající pochoutku se sýrem, opravdovou lahůdku. Uvidíme se příště. Naschledanou.